14. století a vznikla pod dojmem moru, který v té době řádil v tomto a okolních krajích. Její autor je neznámý. Nazval jsem tedy svůj kus Malba na dřevě a celkem za to se v něm řídím dějem zmíněného obrazu, začínajícím u malých předsíňových okýnek, kde se nad ještě zelenou krajinou rozsvítá slunce a končícím o 4 metry dál v temném koutě, kde se poslední události odehrávají v pošmourném šedavém svítání. Nikdy nesmíš jít dál. Těžko nás můžeš poznat, a tak tě odpouštím. Nedá se nic dělat, ale překročit tuhle hranice je zakázáno. Každý, kdo ten zákaz poruší, tak činí na vlastní nebezpečí. A proč nám o tom zákazu nepřijde povědět tvůj otec, bratr, manžel nebo hospodář? Bratr je nemocný. Otec se nevrátil z války. Manžel je už 3 dní. Zajdu prohodit pár rozumných slov s tvým bratrem. Nedělej. Pozná mě i mého pána. Nedělej to. Chápu tvoje obavy. Jsme zaprášení, špinaví, otrhaní a nesedíme na koni. Ale to ještě neznamená, že jsme nějací zločinci. Máme more. To není dobré. Je to odporné, mírně řečeno nepříjemné. Můj pán chce vědět, jestli to postihlo i statek. Já nic nevím. Umřeme. Já tedy rozhodně ne. Ty taky. I tvůj pán. Nikdo neunikne. Není žádná pomocní výmluva. Cítíš ten pach kouře? Znáší se na to jsem už od rána. No, když to teď říkáš, cítím, že něco šimrá v nose. Ráno upálili tam na cestí čarodějnici. Máš se za to, že můžeš za ten mor? Ostatně se přiznal, že obcoval s ďáblem. No tak panečku, no pak je všechno v nejlepším pořádku. Ty zatracené čarodějnice kouzlej mor nebo páchají nějakou jinou čertovinu. Můj pán chce, abychom pokračovali v cestě. Jak se tvůj i pán jmenuje? Jmenuje se Antonius Blok a je pánem mým i tvým. 10 let jsme dřepěli ve svaté zemi, že nás bodali ovádi, otravovalo víno, kousala divoká zvířata, zavšivovali ženské, jedli vši a rozkládali horečky. To vše pro slávu Boží. Teď se na mě, pane, zlobíš, ale já mám vážně pravdu. Naše křížová výprava byla tak hloupá, že se na ní mohl vypravit ten opravdový idealista. Jen se podívej na našeho bojového pána. Nemůže mluvit. Špinavý povenští psi. Jednoho krásného nedělního rána, zrovna když vykonával pobožnost, vyřízli z krku jazyk. Ale díky... Mor je snad hrozivější, krutější nebo urážlivější než to, co jsme zažili. To sotva, já ten mor kašlu! Měl bys poslední. Obrátit se a odebrat se do zdravějších krajů. Jsi neviděl oči těch, co se nakazují. Jejich ruce a krev, která se jim pění kolem nosu a úst. Neviděl jsem břeh pod krkem nemocné. Každé ráno je větší než předchozího večera a vytéká z něj voda a nic. V některých nemocných dosáhne tenhle nádor velikosti dětské hlavy. Tělo svým provedním stavuje a zcrkává a údy se proměňují v šílené provazy. Pokouší se vřet vyrvat z jeho lůží. Rozkousávají se úsy. Nechty se rozvírají žíly. Tancují na zemi, v posteli, na loukách a pak upadnou, supí a umírají v příkopech, v chlívech, na statcích a u řek. Lidé prchají z nakažených vesnic, míří hlouběji do vnitrozemí a celou dobu je pro nás nebuje stín přísné. Mor postihuje další. Je to jako by nestal svůj den. A při západu slunce má člověk dojem, že vidí divoké rytíře. Můj pán chce, abychom pokračovali v cestě. Tady nám končí líbezná rána, slunečné dny a tiché noci. Smrdí tu pečená čarodějnice, slep s mrtvolami a všeobecná pohrom. S Bohem, děvče moje. Nemáme s rytířem prostředky na to, abychom se ti odměnili, ale budeš tu u nás mít dobru, až se uvidíme v nebi, pokud se tam ovšem dostane. Chudáčku, Jencíčku. Tohle se jedno jako v pytli, že slunce sotva zapadlo. Že budeme sedí velký krab a mačká mi srdce. Že bych si zkusil zaspívat nějakou písničku. V moři plavou ryby, vesele tam plují lodi. Tady
tady velcí rozumní lidi mřou jako mouch. Nemáš strach, Jenci? Ne. Nemáš strach, Jenci? Ne. Nemáš strach, chudáčku Jencíčku? Jo! Mám takový strach, že by se mohlo přihodit neštěstí, kdybych neměl břicho prázdné jako věčnost. Kdo jsi, krásná dívko? Ty se nebojíš mi? Můžeme si navzájem dělat společnost? Zrovna jsme se s mým pánem vrátili ze svaté země. A tak jsme tak unavení, víš? Mysleli jsme, že bychom si zde mohli odpočinout. V tom případě si taky odpočinu. Aha. Nechceš se mnou zajít tamhle do psovíčka? Proč bych se musel jít? Můžeme například sbírat borůvky. Už jsem na nich hrozně dlouho nebyl. Kdybyste věděl, kdo já jsem, tak byste mi neříkal, kdo s váma na borůvky. Ani nic jiného. Kdo tedy jsi? Smíme se ptát. Já jsem ta čarodějnice, kterou dneska ráno upálili na rozcestí. Ale v tom případě nemůžeš sedět tady, poněvadž jsi mrtvá. Jistě, že jsem mrtvá. Ale to už je strašidlo a já se všechno nevěřím. To znamená, že neexistuješ, nemůžeš sedět tady a otrvat mě a mého pána. Pokud ovšem nejsme také mrtví a promění ve strašidla. Ale jestli je to takhle, tak já nevím, jak to je a všechno se vyprdnu až do posledního soudu, už ani nemůžu. A ten může přijít dřív, než si myslíš. A to pak pronesu řeč, co si piš. Zvolám. Je to spravedlivé? A všechny ovce na levé straně a kozy na straně pravé, nebo naopak. Budou bečet a mečet. Není. A můj pán z toho bude úplně zoufalý a celý soud v bytě ukončí. A vypustí nás všechny na zelené očiny. Říkal jsi něco? Ptala jsem se, jestli jste byl na mé popravě. Bohužel ne, byli jsme zrovna cizí. K ránu jsem na chvilku usnula, ale skoro hned mě to probudilo určitě před vězněním. Ze strachu jsem plakala, ale nemělo to vůbec žádný smysl, protože všechno už bylo rozhodnuté. Vylezla jsem k okýnku a podívala se dolů na dvůr. Představili žebřinák, do které neměli let. Nic už taky přišel, ale jestli je tam kav, tak to jsem neviděla. Dívala jsem se na ty lidi. Začínala jsem rozeznávat jejich tváře a do uší zanikaly hlasy. Bylo to jako zlomyslný ptačí pohled. Dívala jsem se na nebe. Nebylo tam ani mráčku, bylo jako vymetené, zrovna vycházelo slunce. A pak jsem se podívala na své ruce, kterými jsem se pevně držela výstupku vedu. Víte, jsem měla zčernala od krve rozbitá, ale klouby mi zbělily a všechna síla mi zůstala. Tak se schodby ozval nějaké hlasy. Otevřely se dveře a já jsem spadla dolů na zem. Ležela jsem na hrubých podlahových prknech, které páchly smělou slánou. Pak mě vzali mě kolem pasu, přitáhl mě za ramena a na krk mi ležel zvůj chmur. A byla mi zima. Byla mi taková zima, že jsem nemohla mluvit, křičet ani jít. Ale táhle mě ten obojek, takže jsem je musela následovat. Táhle mě dlouhou kamennou chodbou a po dlouhých schodech a pokaždé, když jsem upadla na zem, tak jsem se skoro udusila. Táhle mě ten obojek, ale mého těla se na rozdíl těch druhých stráží nedotkl. Nesmáli se a nehrtovali se mnou jako ti, kteří mi ostříhali vás. Mlčeli a báli se. Ale mě začala z nich chomout a měli strach. Viděli přece, že se mnou jde on a že mě drží za sebe. Pak se otevřely dveře a do očí mi uhodilo slunce. Bylo to jako výkřik do slunce a ranní vánek vznesl prach a vmetl nám do tváře. Seděla jsem v žebřeňáku, čelem dozadu a svázaná, takže jsem musela mi hlavu přitisnout na prsa. A žalostně se mi zařezávalo do krku a působilo mi to nesmírnou bolest. Ale nekřičela jsem. Ta bolest mi přišla na pomoc. Kameny na cestě mi přišly na pomoc. Pomáhalo mi i vrzánko. Nebylo nic přede mnou, ani nic za mnou. Zavřela jsem oči a v rudých vlnách jsem přes ně přelévala živoucí slunce. Slyšela jsem dupot stovek nohou. Nad cestou se jako kouř svedala prach. Cítila jsem, jak lidé kolem mě dýchají. Jak jim v žilách tepe krev, jak se jim rozšiřují oči. Ale všichni jsme byli sticha. Když jsme dorazili na rozcestí, uvolnilo mi provazy a já jsem zaklonila hlavu. Nad sosnami, nad vším se jako v pruzích vznášely řídké mraky. Vypadaly jako ruce. V tu chvíli jsem se obrátila a za mnou stála on. Zvedl koutky úst, oči se mu zakuletěly a zjasnily. Přistoupil až těsně ke mně, takže jsem cítila jeho dech na své tváře a položil mi ruku na dluh. Pak jsem se obrátila k té hromadě roší, jak ke všem lidem, které jsem tam zahlédla.
Zvedla jsem ruce nad hlavu, rozsáhla jsem prsty od sebe, stoupla jsem si na špičky, co nejvíc jsem se narovnala a hlasitě jsem se rozesmála. Ale znělo to, jako když se směje malé dítě, a tak jsem začala křičet a najednou se z mého křiku vynořily slova jako ryby z divoké bystřiny. Tak se roztočilo kolo, tak se řítí písek, teď křičí noční pták, kde pak se asi krčí, teď padá strom, tak se třese zmije, teď kolo stojí, tak se pozvedají svaté ruce, tak jsou pryč, teď kolo stojí, teď se písek rozsypal, teď křičí hora, tak se rozestupuje řeka, teď jsou tady. Hodili mě holí do paže, až se upadl. Pak mě vzali. Přivázali mě na žebřítka a styčili ho na to. A ten spál, znosil jsem jí šok. A dříve, než jsem obličejem dolů spadla na hranici, hořela jsem jako pochod. Tu chvíli zaspívala nábožně píseň, ale já už neměla se. On držel své rozložené tělo před ním. Řícili jsme se do hlubokého jezera. Uzavřel se kolem mě a mě už nebyla jsem. Promiňte, že ruším, ale neviděl někdo spánu mou ženu. To teda rozhodně ne, nepotkali jsme ani koč. To je tedy mrzuté. Ztratila se? Utekla. S komediantem! Na kruci s hercem! No jestli má tak špatný vkus, tak byste se za ní myslím neměl honit po lese a neprokazovat jí úctu. No, máte naprostou pravdu, pane. Vlastně jsem měl v úmyslu jí zabít. Tak to je něco jiného. Toho komedianta ostatně zabiju taky. No těch je na světě jak příliš. Takže i kdyby nic zvláštního neprovedl, měl byste ho jenom protože je to komedie. Víte, moje žena se vždycky zajímala o to divadelní umění. A z toho zešlo jí neštěstí. No, její, ale ne moje, protože kdo se jako neštěstí narodí, to už snad větší neštěstí ani potkat nemůže. Mimochodem, ty jsi ženatý? Já? 100krát i víckrát. Nemám už o svých ženách ani přehled, ale tak to bývá, když člověk hodně cestuje. Jedna manželka je horší než 100 manželek, to ti garantuju. Ženské mělo peklo a bez ženských je to taky peklo. Takže když jsme kolem a kolem, tak nejdůležitější je zabít je, když si má největší zábava. Babské plachy, plivajzy, dětský křik a pochcané pleny, rány, šťouchance, ostré nechty a tchyně symetrika. A když si člověk po celodenní dřině lehne a chce spát, ozve se další písnička. Slzy, fňukání a srdcervoucí nářky. Proč mě nepolíbíš na dobrou noc? Proč mi nezaspíváš? Proč mě nemiluješ tak, jako když jsme se poznali? Proč se nepodíváš na mou novou roční košilku? Jenom se ke mně otočíš zády a chrápeš. Ach jo. Pak přišel ten komediant. Byl plný lichotek, jako ty si plný střep, smrděl voňavkama a hrál na tu svou zatracenou loutnu. Plakal modrýma očima a růžovýma tvářičkama a nadzvednutou zadnicí se mi jak nadržený koncom coural do baráku a z baráku. Tchýně hlídala a mě narostly rohy, že jsem se nevešel do dveří od kostela. A pak dali roha. Štípnuje kleštěma a bouchne paníkem do rodníku a klepuje s lehkou velkou palicí do hlavy. Svatý kudrnatý Petr, to nebudeš bulet. Hled se podívej na kováře. Brečí a naříká jako celý král. Tak teď už nechápu vůbec nic. Teď se zbavil hrozný vegery. Ty mi přece jenom nerozumíš, vy? Uražená je všechno. Aby se dalo vydržet. No v tom případě nejsi, chlap vážný. Třeba jí miluje. Aha, promluvilo strašidlo. Třeba jí miluje. Hele, to něco píše na otázku. Co ty víš o lásce? A co víš o lásce ty? Já? Všechno, co stojí za to vědět a ještě lecos navíc. Láska je chtíč plus chtíč, plus všelijaké podvádění, faleš, lži a šizení. Láska je nejčernější ze všech modů. A kdyby na ní lidi umírali, byla alespoň nějaká radost z té mizerie. A láska přejde. Skoro vždycky přejde. Umře jenom tu a tam nějaká ta skopová hlava. Láska je namáhavá, kdy masa končící zívnutím. Láska je nakažlivá jako rýma. Připravujete o krev, sílu, samostatnost i morálku. Pokud nějakou máš. Jestli je na tomhle světě všechno nedokonalé, je láska ve své dokonalé nedokonalosti ze všeho nejdokonalejší. Kruci, mě z toho řešení vyschlo hrdle. Neměli jste vůbec velký lidi, máš vyvolenou kapsu. Aha, ale jo, prosím. Taky bych to lokal. Můj pane, nechcete ochutnat? Vy pak, já žádnou láskou netrpím. Já nenávidím. Od prstů na nos až po poslední vlast na hlavě nenávidím. To je správné. Nenávist je takový opravdový, hezký, nefalšovaný cit. Jako složení pro silné osobnosti. Nenávidíme a zabíjíme. To je počestné a upřímné. Dovoluji si tvrdit,
že nenávist je krásná a idealistická, poněvadž poškozuje nejenom objekt, ale i ubohý, sužovaný subjekt. Ty máš štěstí, že máš tak prořízlou hubu. Dokonce těm svým žvástům sám věříš. Dovol, milý pane, abych ti sdělil, že jsem zažil, slyšel, anebo četl většinu těch pohádek, které si vyprávíme. Jo, dokonce ani ty o ovoci, andělech Ježíši Kristu a Duchu Svatým mě moc nezrušili. Dej si pozor na to, co říkáš. V lese je tmá, noc je na spadnutí, dávej si pozor. Tohle je moje evangelium. Moje břicho je moje země koule, moje hlava je moje věčnost. Moje ruce jsou dvě nádherná slunce. Nohy jsou dvě neblahá kivadla času a špinavá chodidla, dva skvělé výchozí body mé filozofie. Můj svět je jen celostý svět. Jakýkoliv svět, pro nikoho kromě mě věrohodný, pro všechny včetně mě směšný, před nebem lhostejný a po čertech nesmyslný. A to všechno dohromady nestojí za víc než jedno zídnutí. S tím rozdílem, že ze zídnutí mám větší požitek. Ach jo, už to na mě zase přišlo. On mě neposlouchá, co tak povykuješ? Víš, vzpomněl jsem si na svou ženu. Je tak krásná, že se snad ani nedá vypovědět bez doprovodu housky. A to přesně udělal ten komediant. Má úsměv jako kořališku, oči jako dvě borůvky a prdelku jako šťavnatou ruštičku. Jo, jen celá jako javodový záhon. Vidím jí před sebou s nadloktíma jako nádhernýma lokurkama. Zádrž, jsi mizerný poeta, přestože si opilý. Tvoje zeleněvá zahrádka už není. Můj pán chce, abychom pokračovali v cestě. Nemohl bych jít kousek s váma. No jenom mě začne zase bolet. No čarodějnice, taky s náma to bude teda společnost. Vyšel měsíc. No uvidíme jít na cestu. Já měsíc nemám ráda. Se dnes ani nepohnu. No to bude tím, že nefouká víc. No já chci říct, že se vůbec nepohnu. Co to bylo? Netopíři. Pořád nám letějí před cestu a před obločkem. Ticho jako v hrobě. Kdyby alespoň byla slyšet nějaká liška. Nebo jsou. A nebo psí zaštěkání. Nebo lidský hlas. Hlas někoho jiného. Měsíční zář nás pálí do očí, takže skoro nevidíme. Zastavit se měsíční září je nebezpečné, to nevíte? Můžete mi někdo říct, proč se jde k hranici? Tohle je jenom dobytčí stezka, já určitě zabloudila. Jestli půjdeš s námi, přijdeš k moru. Jestli půjdeš na druhou stranu, přijdeš taky k moru. Pokud tě určitě nedostihne daleko dřív. Já vezmu mám strach. Vytáhla jsem svého chlapečka z kolébky a jdu už celý den, aniž bych potkala živou duši. Já na tom nebudu se třeba. Tady máš kus mého posledního bochníku. Jestli to rožlíkáš, to lepší než já. I když já mám jenom 2 zuby. Díky. Tak teď se držte. Kdo pak se to míhá tamhle za těmi kmeny? Není to náhodou moje velectěnásní onen komediant. Račte se posadit, dámy a pánové, protože tady se teď bude konat soud. Dobrý večer, choti. Koukám, že jste si takhle na večír vyrazila s mopslíkem, nebo co se vám to motá okolo nohy. Ty jsi ten špinavý kovář, který uráží mou milovanou dámu, nejkrásnější Kunigundu. Jakou Kunigundu? Jmenuje se Líza, trhlá Líza nebo pobělá Líza, nosatá Líza, nebo prdelatá Líza, něco prasáckého. To už si můžeš vymyslet sám ty, nádhero. Neposlouchej ho, má milá Kunigundu. Jenom hrká a krká někde hluboko ve své propasti. Pokradnu vykupuje ven, ale čemu přitom žnou jako 2 uhlíci. Měj se na pozor. Když si večer rozčísnu pěšníku až k pupku. Dej si pozor, ty navoněnej máto. Nebo se tak uprdnu, že na to tata odlítneš do komediánského pekla. A tam si spolu můžete odříkavá monology, až se s tomu bude samotnému Luciferovi prášit z uší. Ty příšerně ostříhaný parchante 7 prašivých čubek. Já bych na tvém zavšíveném místě bych tak příšerně hanbil za svůj vzhled, dech, za svoje pohyby a vůbec za celou svoji odpornou osobu. Že bych neranil ani chvíli a i hned bych přírodu osvobodil od svého odporného zjevu. Bravo! Tak teď ti dám tak po hubě, že ty své kumšty nebudeš moc provozovat ani mezi pohary, ani jinými kanibaly. Bravo! Teď tě tak nakopnu do břicha, až ti střeva vítnou ušima. To už je hoř. Podívejte se na mě, pánové! Ubohou, zoufalou, politováníhodnou ženu. A pak si poslechněte tyhle muže. Podívejte se na toho herce. Pozorně poslouchejte jeho hlas. Můj hlas? No jistě můj hlas, můj orgán. To považe máš hlas. Máš dokonce i pár kuřích ok. Ale proto se ještě nedá tvrdit, že jsi člověk.
Vždyť je to komediant. Navrhuju, abychom se napili kovářovi kořalky, společně debatu ukončili a pak herce zavedli. Správně. Pochopte mě, pánové, když mi tak roztomilo, že to ty svoje tyrády, nevěděla jsem, že jsou to repliky z jeho repertoáru. Když mě poprvé objel, nevěděla jsem, že je to scéna, kterou nacvičoval před přísným ředitelem divadla nebo nějakým zaprášeným zrcadlem. Když mě tak roztomilo, šimral pousy, nevěděla jsem, že jsou falešné a jeho úsměv je sbírka umělých zubů, které jsou tím poničenější, čím dál mu sedí v puhěse. Ty své vojáky ukradl písničky Šolok je snad koukal od někoho jiného. Pánové, dá se skutečně tvrdit, že tenhle herec je skutečný člověk, jako vy ostatní. Uděláme do toho mizery malou dírku, ať uvidíme, jestli jim poteče krev. Jau! A taky určitě jí a spí a krká. A zamilovává se docela jako každý jiný. Mě neopoznalo to, že jí krká a spí, ale všechno to ostatní, co neexistuje. Jestli si myslíte, že teď pronesu nějakou řeč na obhajobu své takzvané existence, jste ve hře. Jsem herec bez divadla, slavná paninka bez domečku, básník bez básní, milenec bez lásky, no dokonce i všimnou opovrhují. Nuže, pane, otazuju svůj dřevěný meč, nehodlám se bránit. No musíš se se mnou poprat, jinak tě přece nemůžu zabít. No nebo mě musíš aspoň rozčílit, abych dostal takový vztek, jako jsem měl před chvilkou. Podívej, vezmu svoji díku a přiložím si ji k srdci. Stačí, když ji do mě strčíš a moje neskutečnost se rychle změní v solidní a nevyvratitelnou skutečnost, absolutní hmatatelnost mrtvoly. No udělej něco, no nestůj tu jako tvrdý i, ten mizr je ostrou pro tebe i sám pro sebe. No, zabij ho, vždyť si mu to říká. No jestli to neuděláš ty, to udělám já. Pokoukáš. No takovou ženskou jsem si vzal. Pojď, půjdeme, má sedlatý mudrová. Vyrazíme, nejsem nějak ve svíku. Asi si něco špatného snědl. Já nejedl vůbec nic. Koukněte se na děti. Dívá se na toho kejklíře a usmívá se. Já na mrtvém kejklíři nic legračního nevidím. Ostatně ani na živém. Nyní kejklíř vstane a zadívá se na svou dívku. Skoro se stydí, že je to divadelní dívka a stydí se, že není opravdu mrtvý. Zároveň mu lichotí, že jeho smrti uvěřil. Stydí se a cítí se polichocen, přestože jeho publikum dávno zmizelo za stromy. Jednou mu to přijde nechutné, že je mu stydno a že se cítí polichocen. Na druhé straně cítí i určité uspokojení nad tím, že ho znechucuje, že je mu stydno a že se cítí polichocen. Ale každopádně je na to pyšný, že cítí uspokojení nad tím, že ho znechucuje, že je mu stydno a že se cítí polichocen. Když však o své píše začne přemýšlet, jednou mu to přijde prostoduché, že stojí sám samotný prostřed temného lesa a náhodou trpí dýchou nad pocitem uspokojení z toho, že ho znechucuje, že je mu stydno a že se cítí polichocen. Proto hbitě otočí koutkem, spáchne svůj duševní život z kejklířské hlavy a udělá veliký krok směrem na ní. Mám ti přivést klidné čísle černé paní. Říká, že potřebuje koloutnu. Budeš dnes večer hrát z dnešního kabaretance. Nemám čas. Přísná paní si myslela, že takhle odkopíš. Říká, že lžeš. Mám představení. Je zrušené. Moje smlouva. Tvoje smlouva je vypovězená. A moje děti, co moje rodina. Prodlučuju se s nás bez tebe. Nejde si nějaká jiná vytáčka? Ne. Žádná skrýč, žádná vytáčka. Ne, žádná skrýš se nenajde. To musí být přísná paní. Je přísná. Tak ji pojď najít, než se na to. Proč vzdycháš? No prostě vzdychám, to je zakázaný. Poutníci jsou velmi unavení. Dorazí klasní výtí ve klasnou dometu. Až leží a naslouchají vlastnímu dechu, techu, větru v korunách stromů. Maria se s dítětem posadila kousek strany. Dívá se na měsíční zář,
která už není nehybná a mrtvá, ale tajuplná a proměnná. Ráda přišla na Mary ke svým pokoji. A Mary byly ještěrky, byly si opak. Nebyla se na to ten náušek a pohledala na druhém hledu. Já dopadla jen nášek. Mnohem větší než. Začala dítě ve slunečním vidí, i právě toho rána namáhla. Tak si trošku oblakala. Když doplakala, to bylo hodně brzy. Začala se cítit trochu líp, skoro veselá. A nabrala se do podívání. Chalina se už vrátila do slunce. A na červeném sukni nadosáhla zákala vody. Měla si svůj zasus, která se jí vpálila do tváří a nabrala se čerstvé vody. Byla zdání složení dětí. Když si klidně pomluvila dítě, ve svém osobním slova si ty zasmála. Paní mi přitisnutý mi k a potom slíbám s vodou sledám a opálené šlachlivé ruce. Pak udělala několik kroků do kopce, směrem k ostatku dvou. Docházela ranní škultým slunečním žárem a hrdě šekovi tančila. Cesty se ozývaly štěkání občasných osů. Volání pastýřů, čelící své záde, uchladivém stínu odlůků. To byla moje píseň, paní Marie. Všichni teď vstaňte a pojďte ještě jedno kolo. Poslední kolo a potom budete u cíle. No konečně. Jste u výchozího bodu, hraničního kamene. Chodili jste v kruhu a teď přesně z rána čekáte a je vám zima. Jde ze síle a mraky se za rozbřesku i nad obzorem jako černé smrti. Kdo je ta žena, která tamhle sedí? Jsem žena rytíře Antonia Blka. Odešla jsem kvůli mému ze statku. Byla jsem mezi posledními. A co děláte tady? Vidíte tamhle ty ohně? Slyšíte tu hudbu? Vojáci druhé země uzavřeli hranici vysokým plotem, který se táhne od pobřeží k pobřeží. Vojáci jsou všude. Nikdo ze země postižené morem se tam nedostane. Musíme jen čekat. No ale na co máme čekat? Na nic. Na more. Ubohý Antonie v boku. Ty můj chudáčku. Poznáváš mě? Teď už vidím, že si to. Když se chvíli spočí. Když se v té tváři, když skrytý a vyděšený. Necháte si, který se před mnoha lety udělala. Měli jste dobrou a příjemnou křížovou výpravu. Zabili jste hodně bohanů. Zlomili hodně mečů a kopí. A jezdili jste pořádně řeka. Pomodlili jste se hodně modliteb u svatého hrobu a znásilnili hodně žen. Není zima? Nechceš mou šál? V moři plavou ryby, nádherně tam plují lodi. Co pak neslyšíte? Co máme slyšet? Když v té druhé zemi, kde se setkává úsvit s novinou, zakokrhají kohoutí. Pohasínají ohně, ustává vítr. Začíná tiše a jemně mrholit. Stojíme tu přitisknutí k sobě a čekáme na to, kdo k nám o tomto přijde. Je to mocná žena, rytířka, láskyní. Má ve své družině mladou dívku a ke kříži stoupnou na zády. A všichni míří sem. Přichází k nám tichým lucím deště. Dobré ráno, urozená paní. Stojíme tu v těsném hloučku a čekáme na tebe. Jmenuji se Jens a během našeho vyprávění jsem to hodně napovídal. Tamhle stojí ubohý a zbídečný rytíř a po čepci se mu honí spousta horečných a zmatených myšlenek. Já jsem rytířova žena a oba jsme k oběti křížových výprav.